Ahoj všichni! Je zde další část ze série instruktážních videí společnosti Autodoc týkající se výměny autodílů. Nástroje, které budete potřebovat při výměně. Propásněte naše nová zajímavá videa. Klikněte na tlačítko odebírat a na ikonu zvonku. Nové video zveřejníme každý týden. Pro více informací si přečtěte popis pod videem. Podívejte se na níže uvedený popis, kde najdete odkazy na náš online obchod, ve kterém si můžete koupit všechny potřebné díly. Zajímá vás tento produkt? Všechny odkazy naleznete v popisu. Pomozte nám zlepšit se. Napište nám nějaký komentář. Děkujeme, že jste si prohlédli naše instruktážní video. Pokud se vám video líbilo, klikněte na líbí se mi to a sdílejte ho se svými přáteli. Přejeme vám krásný den. Sledujte naše stránky na sociálních sítích. Jsme na Instagramu, Facebooku a Twitter. Všechny odkazy naleznete v popisu.